Vážení přátelé, kvalitní komunikace, Štěpán Volde je dnes mým hostem. Štěpáne, vítejte. Dobrý den. Více než 12 let už jste generálním ředitelem Hudební televize OČKO. Hmm. Já jsem si říkal, nedávno se řešilo v České televizi, že při té volbě letní, že už Petr Dvořák tam byl těch 12 let, že by bylo snad až nebravný, jako <laughs> kdyby pokračoval ten další mandát. Co vy, jako 12 let, ne, jako ne, ne, nevede vás už to trošičku k úvaze teda co dál, že jo? Protože vy jste nejdéle sloužící ředitel, předtím Jiří Balvin 9 let, hmm. to už jste hravě překonal. Jo, takže bych se měl asi začít ohlížet <laughs> po nějaký radě televize Očka a, a začít se tam lobovat jednotlivý členy. Spíš jde o váš pocit, protože vy máte ten komfort, a jste soukromém médiu. A, ne, Tohle není úplně otázka jenom na mě. Je to určitě otázka na ty, k komu očko patří a který sledují jeho vývoj po ekonomické stránce. Pokud bych měl odpovědět za sebe, tak já to pořád nemám dost. A ono to je asi tím, že očko není úplně televize, je to spíš jako televizka a e, ještě spíše je to nějaká značka, která nabízí nějaký obsah na různých platformách. A vlastně, když se podíváme jako zpátky na těch 12 let, tak z těch 12 let, jestli bylo klidných pár měsíců, tak je to hodně. A jinak žijeme v tom, že musíme pořád měnit to, co děláme. A ono to může znamenat, že se s váma e, pravidelně loučí vaši kolegové, kteří říkají, tady se furt mění zadání, tady se nedá jako pracovat, ale třeba pro mě je to takové, že vlastně pořád je tam něco jako zajímavého a to, co ty velké média, velký televize ustojí tím, jaký jsou jako pevný, zakořeněný v těch jako silných, Trošku tradičních a trošku zakonzervovaných, jako cílových skupinách, tak my musíme měnit furt. Takže mm, tam je furt co měnit. Jediná jistota je ta nejistota. Průběžně, přesně tak. Přesně tak. Uh, vy jste ještě narazil na to, že uh, se změnil nebo mění se vlastně uh, teď uh, majitel, nebo mluvili se o majiteli zkrátka 2013, uh, to znamená. Uh, Nedlouho po tom, co vy jste do čela očka nastoupil, tak se majitelem Mafry, materské e, mediální skupiny, e, do který očko taky spadá, e, stal Andrej Babiš. Teď po deseti letech vlastně se to mění, nebo, nebo má se to změnit. E, čeká se vlastně na nějaké schválení, ještě formální e, nového majitele. E, dopadlo to na vás, nebo dopadá to na vás nějakým způsobem, nebo jako řeší se už, vlastně, jestli se něco pro očko bude měnit v rámci toho. A, m, žádný dopad zatím jsem ne nezaregistroval a a to ani před těmi deseti lety, ani teď. A, a možná právě tím na COčko co zaměření, co je jeho v obsah a co je jeho image, vlastně pro žádnou tu skupinu nebo jedince, komu to, to médium patří a, nebo patřilo, vlastně nepředstavovalo nějaké objekt nějakého zájmu a vlastně jako ne, nikde jsem nepocítil nějakou, nějaký, nějakou, velkou změnu zadání. a to zadání je pod každého stejný a je, uh, se tu značku jako udržet, dáli Bůh rozvíjet a, a, a furt mladý, což je možná složitější než to, kdo tu televizi vlastní. Tak je tedy pravda, že Andrej Babiš je teď na TikToku, že jo? Je, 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 taky je díl na Instagramu, je. ale jak jsme říkali, už už samozřejmě minimálně de jure by mu to patřit, nemělo vlastně ta, ta mafra, čili vás to tak nějak jako minulo, že jo? Je, je. jako Hudební televize, najímně tedy pro mladý, jste, jak jste říkal, jako nikdy je. tohoto zadání nebo nějaký je. takovýhle tlaky jako necejí. Ne, určitě tam. ne, dokonce já jednu dobu jsem se z toho dělal malinko jako legrace, no. a když se objevovali různý interpreti, kteří říkali, nezlobte se, ale my se u vás neobjevíme z toho a z tam toho důvodu, <kly> tak já jsem říkal, rozumíme, jasně, to je jako každého rozhodnutí, ale co je zajímavé, mě se nikdy nestalo ze strany majitele, že bych se dozvěděl nějakým způsobem, s kým spolupracovat s kým ne, ale stávalo se mi to z té druhé strany. Od těch vlastně, interpretů, jako, byli tak, zásadoví. Tak a, vlastně tomu jako úplně rozumím, jenom v té naší práci se to projevovalo jako takhle. Takže tomu... a bylo to něco, co byl fenomén jako nějaký mohutný, nebo to byly spíš jednotky případů? A byly to spíš jednotky případů a musím říct, že ty jednotky byly vlastně docela jako důsledný a, a co musím ocenit, snažili se být jako neosobní, že vlastně na té na osobní úrovni řekli, my s váma nemáme žádný problém, dokonce v některých případech i očku jako vděčíme na startu té kariéry, ale nezlobte se, teďka prostě z nějakých důvodů nejsme připravení prostě s váma ty věci dělat, až se nějaký věci změní, tak můžeme pokračovat. Bylo to velmi korektní, nebylo to někdy vyhrocený. Rozumím. 12 let, jak jste říkal, je hodně dlouhá doba, je tam ta neustálá změna, zvlášť pro platformu vašeho typu, pokud nebudeme to opravdu zužovat jenom na tu televizi, protože vy fungujete v úzký symbioze se sociálními sítěmi, samozřejmě s internetem obecně. Jak, i jak byste to jako popsal vlastně, co se týče, já nevím, obsahu technologie, kdybychom se jenom nebavili čistě obecně o tom, že to prostě je neustálá změna, tak dá se to nějakým způsobem jako zhustit, schrnout vlastně těch 12 let, kde jste začínali, kdy to byla celkem ta, ta krajina, celkem přehledná, ty sítě jasně byly tady nějakou, nějakým způsobem, ale jako neválcovali to všechno, že to, co obsahuje ta tradiční média přinášejí. Aha. K čemu se došel za ty, Tak já drubu? jsem přišel do jako hudební televize pro mladí lidi, která měla jeden kanál a teď je to uh, spíš jako sociální médium pro různé cílové skupiny. Je to úplně jako něco jako jiného, co se týká toho, jaký obsah uh, se snažíme tvořit, na jakých technologiích, pro jaký cílový skupiny. Fakt je to jako úplně, úplně jako jinak. ああ。Uh, uh příklad se sociálníma sítěma. My jsme byli ve druhém nebo třetím roku, co já jsem byl na očku, hrozně šťastný, jak máme prostě velký kmen na Facebooku, že jsme rychle vyrostli, úplně jsme se radovali, jsme předběhli všechny ostatní média a z další dva roky nám došlo, že jsme si tím úplně jako začali vyprázdňovat svůj hlavní jako biznisový koncept, protože když ty lidi si udělají tu zkušenost s tou značkou na tom telefonu, kde si je svým způsobem zkasíruje pan Zuckerberg, tak už nebudou tolik toho televizního vysílání a na té sociální sítě ten obchodní model pro nás neexistoval v té době, tak pak najednou zjišťujete, že pustit se rychle do těch změn někdy je taky jako dost nebezpečný. A <coughs> takže já jsem se z toho na začátku, z toho člověka, který se snažil sledovat ty změny, tak dneska už jsem spíš ten, který jako některý svý kolegy v těch změnách jako malinko brzdí, Teď například tam fot někdo jako chodí a říká, ještě bychom měli ten TikTok, aby se měli přijet a říkám, ty a vidíš, že tam nějak uděláme ty peníze, počkejme, připravme se to, až to bude jednodušší dostat nejen v obsah, nejen ty lidi, kteří nás studují, ale i nějaký business model. No. Ono se říká, že uh, tradiční média a sociální sítě, že teď uh, procházejí něčím jako rozvodem, uh, že to bylo, ch nebo chvíli se zdálo, že to yeah. vyzalité sluncem, yeah. sociální sítě samozřejmě ta média vysály yeah. a uh, jako převzali si spoustu těch uh, jejich finančních toků, uh, nebo přesměrovali, dejme tomu, ty inzertní peníze ve většině k sobě a teď vlastně je jako vysáté odhazují, že jo? Yeah. A Jak vám to vlastně funguje? Protože vy jste uh, mimo jiné já myslím, nedávné konferenci Forum Media mluvil o tom, právě o té symbioze, že jste schopni nějakým způsobem nabízet něco, co těm inzerentům přinese něco jako pro ten jejich biznis, jak na té klasické televizní obrazovce, tak na těch sítích. Ale jak vám dneska, to se chci zeptat, ty sítě fungují, protože třeba dosah za sebe, když můžu říct, to, co dřív jako fungovalo na Facebooku a to byl prostě takový spolehlivý jako distribuční kanál, tak ten Facebook vlastně z tohohle hmm. pohledu je dneska úplně mrtvej, Například. Ale, ale, Neříkám jenom já. Je, samozřejmě. Jo. jedno číslo. Naše sociální sítě měly v listopadu zásah asi 75 milionů jako impresí. A s tím už se dá pracovat i obchodně. Tohle už se dá jako obchodovat. Když bych se vrátil k tomu, kde bylo očko nejsilnější v té televizní distribuci, tak mělo za rok zásah milion 200 000 diváků. Jo, to je úplně jako zásadní jako rozdíl. Samozřejmě, že ten televizní zásah je něco jinýho. Než zásah na sociálních sítích, ale ten, který máme teďka už jako umožňuje opravdu jako růst a umožňuje v obchod, což je skvělý. A to největší nebezpečí, který já vidím v tuhle tu chvíli, je, nevzít si sociální sítě jako jediný obsahový a v obchodní model, byť by to k tomu teďka svádělo, protože tam vždycky bude ten problém, ta síť vám nepatří. A když se ani na její majitele, ten o nás nic neví, ale když se někde nějaké jako inženýrek v, v jakýkoliv zemi, kde to rozhodne, že něco na nás není hezký, tak nás jako vypne a my o ten obchodní model přijdeme jako z hodiny na hodinu. Tam se něco podobného stalo Zhruba uh, před dvěma roky a vůbec jenom zjistit, že jsme o ten zásah přišli, bylo jako strašně složitý. Takže teď se snažíme uh, ten, uh, ty sítě jako diversifikovat, nemít jeden profil, který by byl jako klíčové, jako my jsme nahnali všechny ten provoz, snažíme se mít silný profily Facebookový, Instagramový pro dvě naše klíčové značky, Očko i Očko Star, a ty nějak rozvíjet tak, aby nám je Technologická platforma Meta nemohla se brát, si vzpomene. To ten, ten je na tom to těžký. Beru si z toho teda, že to klíčové pro vás je Facebook a Instagram. Mm -hmm. Asi jiné sítě moc nepřipadají ve vašem případě v úvahu. Twitter, LinkedIn, to jsou specifické jako účely, hmm. který, který samozřejmě vy asi nevyužijete, a TikTok tam se ještě zdráháte, jak říkáte. Jo, jo. Já, já zatím tam nevím, <laughs> tak jednoduchý obchodní model. Ale, a, a když říkám, že my musíme jakoby sledovat ty trendy, tak musíme sledovat ty trendy u klientů, kam jsou ochotní investovat a, a zase, aby jsme se jako rybník nevypustili někam, kde ho nedokážeme ty kapříky prodat. No. Rozumím, e, doplním ještě, že vy dneska máte, vy jste říkal, začínal jsem s jedním kanálem nebo přišel jsem do televize, která měla jeden kanál, dneska to jsou čtyři, mm -hmm. říkám to správně, ano, ano. Očko Star, Očko Express, Očko Black ještě ano, vedle ano, toho hlavního kanálu a e, zajímá mě právě konkrétně, teda když byste měl popsat, máte tady ty milionové zásahy na těch sociálních sítích, jak přesně teda z toho uh, berete ty peníze? Vlastně Jak vypadá ta obchodní spolupráce uh, s těmi klienty? Uh, uh, no, prodávat reklamu nebo zásahy na sociálních sítích je opravdu něco jiného, než to dělat na online jako takovém, nebo jak to dělat v běžné televizi. Zase jako drobná výhoda toho, být malý, takový jako uvolněný. Trochu jako crazy o očko je v tom, že vy jste mnohem líp zvykli jako vymýšlet ten obsah, už rovnou propojený s pro ty klienty a rovnou přemýšlet po různých cestách jeho distribuce. A takhle přesně se děje ten obchod. A že vlastně my přijdeme za tím klientem a máme nějaký obsahový koncept, který vlastně se nějak výrazně neliší od konceptu na pořád jenom už od začátku přemýšlíme, počítáme s tím klientem a takhle vznikne něco, co může být jednoduchý post, může to být nějaký složitější videopost, ale může to být i pořád, který je primárně pro sociální sítě, ale pak se objeví i v televizi. Tak to je jeden způsob. Druhý způsob propojování těch sociálních sítí s tou jako tradiční televizí je vlastně promítat to, co se na té sociální síti děje, na život do vysílání. My jsme uh, si vyvinuli sami nějaké vlastně jednoduché, ale velmi jako funkční uh, software nebo platformu, která nám umožňuje jako v reálném čase zobrazovat to, co se děje u nás na sociálních sítích, což je skvělý pro ty Diváky, protože vyfotit se z televizní obrazovku, nebo být vidět na televizní obrazovce pořád funguje. To opravdu pořád funguje, jo? to? Pořád funguje. <laughs> uh, uh, Ondřej to funguje nejen jako na ty no. obyčejní diváky, nebo nejen ne na nás, že to říkáme, ale i uh, influencer, který má. 800 tisíc sledujících přijde do studia a řekne, tak to je super, já budu v té televizi, tak ta babička konečně uvidí, že to, co dělám, má nějaký smysl. Jo, furt tady ten ten, jako ten, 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 pel té televize jako něčeho víc jako funguje. A proto vlastně nikdy nemůže dojít k tomu, že to my ty, ty sociální sítě to očka odtrhnem od toho jako základu toho televizního vysílání. Pořád to potřebujeme, dává nám to nějakou relevanci, dává nám to nějakou image a tohle funguje dohromady. No a k těm klientům je to vlastně podobně. No. Jasně, takže to jsou tyhle dvě cesty. Já jsem uh, měl pocit, že si nadechnu to ještě na třetí, jako. A, <laughs> ale uh, asi vlastně to jsou ty dvě hlavní. Je, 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 je ještě jedna cesta a, a, a tam ta už není ani online, ani on air a je, je, je v realitě. My se snaží mě už asi 8 let vlastně pořádat různé eventy, vlastně ať jen. už jako pod vlastním jménem, nebo pro klienty a ty prodávat. Teďka uh, já jsem strašně plnej závisti, <laughs> když vidím v autu raně jeden koncert Český hvězdy za druhou a vidím podepsaný Aleše Mareše, který mu k tomu strašně jako gratuluju. A kdyby jsme byli bývali šikovnější, tak tohle bylo jako naše pole. Ale i tak, ty, ty věci, kterými děláme, jsme také schopni udělat festival, který 10 tisíc lidí, ale nejsme to schopni zatím dělat tady v té v frekvenci. Tak to je ten třetí model. Ale už to samozřejmě dělá perfektně. Je ale taky třeba říct, nedávno jsem projížděl sp nějakou dobu do minulosti jeho Instagram, a to je v podstatě jako prodej lístků, že jo? Jeden koncert za druhým, jako Dara Rollins, jo. Jiří Korn, jo, jo, jo. prostě, Maria Rotrova, jo. kdokoliv a zároveň vlastně takhle mě přišel úplně fungoval ten český slavík letos. To bylo prostě od začátku jako Helena Vondráčka spouští prodej a tak dále. Ale vlastně proč ne? Jako jo, je to ten kanál, který funguje, ta Helena, jak tam ostatně ten Leoč říkal že v závěru, ten koncert a já jsem to teda sedíval na ten ticketingový portál, skutečně ten koncert ve směs jako za, za, za dobu trvání toho pořadu je prodal. Ale tohle vlastně jenom potvrzuje to, co jsme si říkali před chvilkou o těch sociálních sítích a jejich, jejich jako dopadu. A, a snad to ukazuje, že i ta cesta, kterou dáme, je jako správná. A já vždycky, když jako vy sobě jako pře překousnu tu jako malou závist, jako proč to neděláme my, tak jako začnu vlastně jako tleskat. A to je jako skvělý a je to skvělý pro celý ten hudeb, tu, celou tu hudební branži tady v České republice a je to určitě i jako návod, jak ty věci se dají dělat nejen pro nás, ale pro všechny jako okolo. Takže já jsem, za tohle jsem úplně šťastný a říkám vždycky jako chviličku, to se ve mně jako kroutí, ale je to jako klobouk dolů. Když byste měl uvízt konkrétní příklady letošní třeba těch největších nebo nejzajímavějších řekněme kampaní tohoto hmm. typu, hmm. jak jste to popsal uh, obecně, které by to byly? Já dám jeden příklad. Uh, udělali jsme takový projekt, který se jmenuje DJ Number One, což je výběr uh, jako DJ, taková talentová soutěž DJská o to, kdo pojede a zahraje si na Ibiza. A to je přesně pro klienta Desperados, projekt, který kombinuje jednoduchý posty z uh, tanečních akcí, kombinuje ten samotný projekt, kdy opravdu je nějaká porota, kam posílají ty lidi, ty svoje DJské sety, pak je vybírají, No kombinuje televizní natáčení i na té Ibize, kde se jede, mají tam nějaký úkoly a kombinuje potom vystoupení na reálných party. A Tohle dá, dáte dohromady a z každý tý jední věci děl, děláte posty, děláte obsah pro televizi a jste potom pro toho klienta schopný udělat prostě milionový zásahy. Tak to je podle mě jako docela jako dobré, dobrý příklad toho, jak se to dá dělat. No a dneska na tom očku, když máme tři, jenom to televizní vysílání klasický, na té celkový plošek kolik tenhle ten placený obsah, nebo hmm. klientský obsah, nebo nativní reklama, hmm. jako by jo, tak jo, někdo mohl modern, moderně jo, jo. říct, jo? tak se jo, jo. to dneska prodává. Zkrátka tohleto, tohleto promo, by vocal, odhadem, jakou plochu tohleto dělá, jakou část vlastně té plochy to dělá? Já si nemyslím, že to zabírá víc než 5 toho vysílání, Fak? protože pořád kdo televizního vysílání oček, prostě přehrávání hudby, je pořád to jako nejzákladnější. Takže ty věci, které jsou jako komerční formáty, dobře, 5 až 10 víc to není. A ono víc není ani potřeba, protože ten klíčový zásah se opravdu odehrá na těch sociálních sítích. My v té televize neuděláme ten zásah, ale uděláme tu relevanci toho projektu. Čili vy si vlastně těmi sociálními sítěmi zvětšujete ten reklamní prostor. Přesně, přesně. Ale je to, já bych to nevoděloval, je to stejně obsahové a stejně reklamně, je to úplně stejný příběh. Před jsme se bavili, že na tom očku je skvělý, že to je vlastně propojený dohromady a úplně přesně, jak to funguje. Jo, jo. Zvětšuje se ten prostor toho, co vlastně, na co ta naše televize nestačí, ať už zásahem nebo omezením, a který v televizi jsou, tak to se odehraje úplně krásně na sociálních sítí. Zeptám se trošku z jiné strany, struktura příjmu, jak vypadá u očka dneska? A... Kolik máte z ty klasické televizní reklamy, kolik třeba z, z, z těchto projektů, kolik třeba čistě s online? Nevím, nevím, jak to dělíte a vlastně Jo, co potom chytíte za slovo, když ten celek nebude dávat 100 a Já to né, jde spíš no. jenom zase o, o nějaký spíš přibližný, e, přibližnou představu, jo? A, a v tuhle tu chvíli to tak, že zhruba 45 toho našich obratů tvoří klasický prodej grpů. A ten zbytek, těch 65 se e, rozpadá tak 10% z toho, 15% z toho dělají eventy a pak je to 50 na 50 sociální sítě a přímej prodej nějakého dalšího plnění na televizní obrazovce. Takže ty sociální sítě teďka dělají prostě někde okolo 20%, možná 25% toho, toho co, my, co my získáváme. A když byste mi měl ještě přiblížit, jak se to vlastně vyvíjelo, jak se měnily ty jednotlivé části těch hmm. příjmů v těch uplynulých 12 hmm. letech, a co očekáváte do budoucna, vlastně, hmm. jak, si, jak se to bude vyvíjet? A ty na neštěstí se měnily příliš rychle, <laughs> protože ta, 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 ta změna vychází z toho, jak vlastně klesá ta relevance toho vysílání o očka, jako zase to řeknu, lineární hudební televize pro mladí, což je v roce 23 vlastně mluv. tak s tím vlastně klesá sledovanost a s tím klesá, s tím klesá i výnos té grpovy prodávané reklamy. já neříkám, že odešlo úplně, my jsme při tomu udělali nějaký krok, udělali jsme o očko star, který je pro starší, starší cílovky, takže tam se nám to podařilo trošku zafixovat, ale Tady ten zdroj, kdybychom se políhali jenom na něj, tak vlastně už teď bychom tu společnost museli prostě trošku jako restrukturalizovat. Byli a... byste možná zpátky u jednoho kanálu. Přesně tak. Přesně Ale tak. Ale to by zase nefungovalo, že potřebujete je obsluhovat takto, víc, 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 víc skupin. A k tomu se vlastně nejrychleji přidali e, e, příjmy z eventů, který naběhly někde znova. 5-7 let a, a vlastně rychle se dostali k těm 10 toho, co děláme. A ty příjmy ze sociálních sítí, to je záležitost posledních 3-4 let, spíš 3 než 4, a, a, poměrně jako zajímavě narostly ale třeba pro příští rok, bych měl mluvit o tom, co čekáme dopředu, čekáme je ještě výraznější nárůst. Nám se zásah těch sociálních sítí za poslední rok zvýšil třikrát a takhle nám rychle ty příjmy nerostou. A vlastně ten klíčový úkol toho našeho obchodu pro příští rok je udržet to tempo toho, jak se zvyšuje zásah sociálních sítí, aby podobně rostl i ten, i ten business. No a jak to, že vám to funguje, e, ty sítě, jako i, i když tam dáte video, i když tam dáte vlastně obrázek a e, vy mluvíte vlastně o jako v totálně pozitivním vývoji, mm. že jo, co všichni jako vymýšleli, jak vlastně mm. jako nahodit to zpátky, nikomu to v podstatě nefunguje, jako z těch mediálních no, rádčů. Za, za, zaplet pámbu, no, no. protože sociální sítě no. je, je to, co vlastně by, kdyby, kdyby to nám tohle nepodařilo, co by tu jako hudební televizi zabilo, že jo? protože to by vzali tu pozornost, my, na, naše naš soupeření není s jinýma televizema. Je, skutečně náš jako soupeř není televize Nová nebo Prima nebo Česká televize. Náš soupeř je Facebook, Instagram, YouTube a Spotify. To jsou naši jako relevantní soupeři. A... Pardon, vy jste o té těch, těch, těch trojici zabijáků mm. domělých teda mm. v tomto případě právě mluvil na a tak to bych, to bych mm. k tomu bych se ještě vrátil, protože yeah. to mě přišlo taky hodně zajímavý, ale a teď, čím, čím ještě k těm sítím. Já nemám jednoznačnou odpověď na to, proč se to, da, proč se to daří, nebo proč to takhle jako roste, ale je to asi daný tím, tou podstatou toho média, který se pořád snaží být mladý a pořád se dívat na, to, co, dívat na to, co ta cílovka dělá. A vůbec to není jako jednoduchý vývoj. Já už jsem mluvil o tom, že vlastně i ty lidi, kteří mají to sociální sítě na starosti, se, se byl vlastně poměrně pravidelně jako mění, protože je to ve chvíli, kdy když si řeknete, jo, teď, to dělám dobře a budu to příští rok dělat stejně, tak je vlastně konec. A... Možná nám trochu pomohlo i to, co tady v Praze máme tendenci jako nedoceňovat. A, a ono opravdu ta značka toho Očka je poměrně jako velmi dobře známá. A, a, a když zapomeneme na prostě nejen pražskou kavárnu, ale na trošku nafoukanou Prahu, tak vlastně pomáhá těm sítím jako se prosazovat. Tak možná díky tady tomu. Takže nejste pragocentričtí. Jako, ne. jako nejste městská televize pro, já nevím, Prahu a dejme tomu Brno, Ostravu, Pozeň. Ne, ne určitě, ne, určitě ne. Samozřejmě je jednodušší nabídnout nějakou zábavu, přístupu hudbě, ať na televizní obrazovce nebo na sociálních sítích lidem, který nemají všechny tady ty věci přímo před pusou, jako máme my tady v Praze. A já myslím, že to neplatí jenom pro nás, ale platí pro všechny média, pro všechny televize. Jak mě tak napadá, tak vy samozřejmě jdete potom obsahu pro mladé, kteří zase konzumují vlastně tyhle ty zvlášť teda čerstvější, ten Instagram než Facebook určitě. To znamená, že zase jsme u jako relevantního obsahu, bych řekl. Jo, určitě. Určitě. Relevantní obsah je úplně přesně to, na jdete co se zajímá ano, prostě. Ano. Ano, a vlastně nikdy to nebude tak, že nebo byla by velká chyba se spolehnout jenom na tu platformu a vždycky, vždycky, jako ten obsah bude jako strašně důležitý. No. A, a, a pořád jako sledovat, jak, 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 se mění, co, co, bude důležitý, co je důležitý to je, a udržet tohle to je jako komplikovaný. Vy jste před chvilkou mluvil trošku s takovým úsměvem posměškem o tom, že hudební televize pro mladé v lineárním vysílání je, je vlastně anachronismus. Mně to před tím rozhovorem naším taky napadlo, je, je, je. Jo? Ale samozřejmě víme, aby už to tady nějakou dobu rozemíráme, že to není právě jenom to hudební vysílání klasické pro mladé. Vy jste dokonce před nějakou dobou mluvil o tom, že to Očko by se právě mělo snažit i třeba nejrůznějším jako pořady reality show dostat do polohy té jako lifestylové, stanice hmm. lifestyleového kanálu hmm. ale ty zahraniční, najmě třeba MTV, hmm. že jo. No, ale to jsme zaspali, protože MTV vlastně tu změnu udělala, dneska to bude asi 20 let, kdy vlastně jako pochopili, a holky v že jim vlastně nebude stačit jenom vysílat hudbu do nekonečná a začali vlastně vysílat ty reality shows. Vlastně tam, tam se zrodily reality shows v té jako krizi podobě a já si do dneška pamatuju takové jako post, jako tehdejšího ředitele MTV, který byl trošku myšlený v legraci, který je opravdu 1500 starý, a on tam jako odpovídal na dotaz fanouška MTV, proč sakra už ta MTV není to, co jako my si pamatujeme, a proč nehraje tu hudbu, a to odpověď byla, jestli dovolíte, No, protože vy se na to kurva nedíváte. <laughs> jo, jako, a, a my tady v České republice nám se na očku jako nepodařilo udělat tady tu změnu jako včas a vlastně tu show nám trochu ukradly ty velký kanály na těch svých Prima Cool a, a Nova na tady těch kanálech kam si stáhly tady ty věci a my jsme, mohl bych se vymlouvat, protože jsme jako malí a nemáme to zázemí tady ty věci, ale možná jsme si ani včas jako nevšimli, že tohle je potřeba udělat a že v té věci musí být člověk opravdu jako crazy, proto aby mohla fungovat. A vlastně až, až, dneska, a je to díky těm sociálním sítím, se dostáváme k tomu, že i u nás by tady ty formáty mohly nějaký výtlak mít, ale bez silných sociálních sítích bychom vlastně jako neměli šance. Protože nejsme v nějakém ekosystému jako velký, velký televize, který si navzájem jako pomůže. A bez toho my moc jako velkou šanci nemáme. No, ale pak jste se pokoušeli tenhle typ pořadu, jako Naked Attraction, tam bylo, že jo, opravdu a podobně, ne? To ne, nebylo, to nebo tam stále, je, stále Naked Attraction je. Já jsem teda, musím říct, teď jsem dohledával, chtěl jsem si rád, že bohužel tedy pod vlivem aktuálních, jako z, zvěstí nebo aktuální smutné zvěsti, jsem o Barbaře Haščákové, jsem si chtěl dát rozhovor s Erikem Arestou. Mm, ale hledal jsem to vlastně ve vašem uh, archivu, jako říkal jsem si, to tak nejde že mm, bude, mm. uh, tak jenom jako, že to jsem tam třeba nedohledal, jo. Jo, jako uh, jeden z těch takových těch krotších asi pořád. Uh, ale náš, náš archiv no. je opravdu jako černá můra. Ten web je trošku bolavý. Je, úplně, <laughs> ale, ale, ale možná to odráží jako, a to, to, to je jako moje osobní mm. chyba, který se hlásím, mm. moje nastavení k webu jako takovýmu. A, Vám prostě nepřijde re, jako relevantní, důležitý Přesně, jo, přesně, přesně. Mm. A to, to pochopení přišlo někdy jako před pěti lety. Zjistě, že cokoliv tam budem dělat, tak to, co se nám vrátí, v podobě nějakých peněz, nějakých, jako bonerů, jako strašně málo a v té chvíli jsme si řekli, kašlem na to, pojďme se v opravdu soustředit na ty sociální sítě, kde tu šanci udělat zásah a udělat nějaký jako, jako obchodní model vidíme líp, a to se snad povedlo. Ale já, když se otevřu náš web, tak jako po každý o tom, jestli ho vůbec nemáme jako smazat v danou chvíli, protože já vlastně nechci, aby tam ty lidi chodili. No, jo, tak to <laughs> no, se docela ne, Jasně, protože je potřebují na těch sociálních sítích. Jo, jo, tam... jo, já tomu rozumím. Říkal jsem si, jestli třeba by pro vás, uh, dávám jenom k k diskuzi, jestli by vlastně nebyl ten směr m, těch velkých televizí, nový primy, hmm. na který najeli vlastně taky relativně nedávno, uh, udělat z toho vyloženě jako videoarchiv. Hmm. V podstatě takový uh, jako videoarchiv svůj, svůj Netflix, ale hmm. uh, ve smyslu uh, prostě my jsme hodně jako, proudový, že jo, mm. prostě jedou klipy do, mezi tím mm. nějaký pořady a tak dále. A já jsem, e, často právě se mi to stávalo, že jsem si říkal, dobrý, tak tohle jsem nezachytil, mm. viděl jsem, že o mm. tom třeba nějaký článek, mm. někdo tam něco řekl, a já si to chci dát znova. Mm. jo. Nenapadlo mě to, že ho hledat, což mm. taky mm. ani jako mm. moc dobře nejde na těch sítích, jako vyhledávat míněno. A říkal jsem si, že tohle by možná jako byla cesta, jo? že vy vyloženě přijdete do videotek, jednoduše no. řečeno. A vlastně podepisuju. A na něčem podobným pracujeme pro příští rok. Dokonce ta primární platforma, kde by dáli bůh, si to lidi mohli jako vyhledávat, za nás je HBBTV a ten samotný web je jenom jeho. Jako Zcadlení. No, vlastně bychom tu platformu nebo takový ten svůj malý jako flix chtěli udělat vlastně v HBBTV. Když už jsme v tom DVBT vysílání, tak ho pojďme využít až jako do konce. Nikdy nebudeme moc dělat svoje Vojo nebo Prima, Plus, ale pojďme si ho udělat díky HBBTV. A, a, a to je zase jako věc, jak my jako se snažíme kombinovat online a to televizní vysílání, a protože um, i, i nějaký zobrazení toho, zrcadlení toho HBBTV my dokážeme potom jako ukázat i lidem, který HBBTV nemá je v nějaký, v nějakým layeru onlineovým na tom vysílání a takhle si je tam jako posílat. tohle by fungovat mohlo. Dokonce by v tomhle jako HBBTV hubu mohlo fungovat i nějaký fast kanály, který bychom skládali z té hudby a dělali bychom třeba kanál 80, 90. Tole tohle máme také nějak jako rozmyšlený. Zase uvidíme, jak se nám k tomu podaří jako dostat ten obchodní model. A já se dokonce dokážu představit, že třeba za dva roky to červený očko, ten hlavní kanál, vlastně bude výrazně víc peněz vydělávat na online reklamě v tom televizní vysílání, než vydělá na grpový reklamě. To, dokonce to je jeden z cílů toho. To znamená, že jak jste mluvil o těch fast kanálech, tam by to jako obsahuje byly v podstatě jako je samohrajky. Přesně. Jako Přesně. Jenom jako se jinak, Přesně. Jinak, jinak jako seřazené sledy, tematické sledy, výběry. Rozumím tomu, a ještě mi řekněte, rozumím správně, že vlastně v tom HBBTV, TV, vy jste na rozdíl třeba od toho webu jako schopný to vytěžit víc, jako už dneska, to znamená otočit tam víc reklamy? Ano, tak jo. A v čem je ten rozdíl, tak teď vy tu reklamu jako vlastně jste schopný točit i na tom webu, zkrátka v ceně, jako jo? V je v, cenější. V tu chvíli je to v té ceně uvidíme, kam se dostaneme. Jo. A já, já jako nedokážu říct, co bude za dva roky, zase na to používám takový jako příklad, byl jsem na jedné jako přednášce jedno, jednoho z otců zakladatelů jako Netflixu a tam se ho ptali jako tak, a to už je tak jako víc let, a ptali se, a kde myslíte, že to, ten trh bude za dva roky, On jim říkal, no to já nevím, protože já jsem před dvěma rokama seděl v garáži a balil DVDčka, Čím se zabýval Netflix, než udělal no ten velký průlom. Takže já, já nevím, co bude fungovat, ale rozhodně, jestli bude u, u, očko udržovat klasický DVB televizní vysílání pro mladý, tak bude volepený onlineovými vrstvama, které budou umožňovat prostě odskakovat z toho vysílání do onlineového prostoru, tam vyskakovat z toho lineárního vysílání do nějakého nelineárního a tam budou navázaný za mě onlineový reklamy. Děkuji za dosavadní pozornost. Pokračování rozhovoru je pro předplatitele. Celé rozhovory sledujte buď na herohero.co lomeno aust, anebo na www.aust.cz, kde si můžete vybrat denní, měsíční, anebo výhodné roční předplatné. Voucher na můžete také darovat jako nejkrásnější vánoční dárek. Rozhovory s hybateli médií a marketingu v Česku vycházejí pravidelně každou středu ráno.